Dobrý den, vážení diváci. Dnes se podíváme, co všecko vydrží odolný telefon Emporia Solid Plus. Jak si můžete všimnout, tak telefon je plně funkční, je nabitý. A pro první test jsme si nachystali mrazák, tedy jsme se přemístili do kuchyně, kde máme mrazák, který nám podle našeho čidla ukazuje minus 22,2 stupňů. A tuto Emporii vložíme někam mezi kuřata a zmrzlinu po dobu 1 hodiny a uvidíme, co to s telefonem udělá. Tak jdeme na to. Dáme to do prostředního šuplíku, kde máme to čidlo. A přijme se po dobu 1 hodiny. Pak se podíváme, co to s mobilem udělalo. Tak, hodina uplynula. Můžeme zkontrolovat teplotu v mrazáku. Jak je vidět, tak je tam stále nějakých minus 17,5 stupně Celsia. A pojďme se podívat, jak to Emporia dala. Tak, telefon je opravdu ledový. Jak je vidět, tak se hnedka orosil. Protože tady v místnosti je něco přes 20. No a teď zkusíme, jestli funguje. Tak, jak je vidět, tak telefon s tím nemá vůbec žádný problém. Takže s tímto telefonem můžete bez problémů operovat i v ukrutných mrazech. Telefon necháme trošku ohřát a půjde do trouby. Další fáze testu odolnosti telefonu Emporia obsahuje zkoušku teplem. Takže máme tu telefon, který přežil mrazení na minus 20, jak je vidět, tak na jeho funkčnosti se to nějak nepodepsalo. Telefon funguje, reaguje, jde si jeho reproduktor. Telefon jsme ohřáli na pokojovou teplotu. Trouba je zapnutá na 200 stupňů Celsia a nám teď nic nebrání v tom jej tam vložit na dobu jedné hodiny. Tak jdeme na to. Trouba je rozpálená. Aby se nám telefon náhodou nepřipekl k té mřížce, tak tam dáme utěrku. Položíme telefon a můžeme odpočítávat 1 hodinu. Uplynulo přesně 30 minut od zahájení našeho experimentu s troubou a už teď jde vidět, že Emporia už se nám začíná trošičku měnit, začíná se nám roztékat. A především displej tento odnesl asi hnedka po pár minutách, co byl v troubě. Pojďme se nám tady podívat, pak ji tam zase vrátíme zpátky. Tak, jak je vidět, tak se z toho opravdu hodně kouří, tak se tam odpařují všechny možné věci. Tak, opatrně, se nespálíme. Tak, a tady máme krásně lehce zapečenou Emporii. Podíváme se, jak to vypadá na druhé straně. Na druhé straně to vypadá dobře, není to vůbec ani rozteklé. Možná jenom mírně se změnil tvar při pohledu z boku. Tak. A zkusíme, co funguje. Možná se nespálím. Tak. A jak je vidět, tak už vypadávají tlačítka, která pálí. A už to nefunguje vůbec nijak. Takže v tomto okamžiku tento pokus můžeme asi ukončit, protože už se nám tady začíná roztýkat ta guma po stranách. Takže ji necháme schládnout a uvidíme, třeba se alespoň trošku probere. Zjistíme, co bude fungovat. Po vychladnutí Emporie se mi podařilo tu baterku vypáčit z telefonu, abych zjistil, jak dopadla vložená SIM karta. A jak si můžete všimnout, tak ta se teda opravdu k té Emporii přilepila, se celá roztavila, takže tu už z mobilu asi nedostanu. Zkusím tu baterku, která je mírně nafouklá, dát zpátky do telefonu a zkusíme si telefon zapnout, jestli to třeba nějak půjde. Tak, jelikož je baterka trošku větší, tak ta instalace je trošičku náročnější. Pár tlačítek už tady vypadlo, ale telefon se dá ovládat i takto. No a to je teda zajímavé překvapení, protože ten telefon vypadá, že normálně startuje a že poškozený je hlavně ten ochranný plast, který je nad displejem. Tak teď to po mně chce pin.
Vypadá to, že telefon přežil tu výheň 200 stupňů po dobu půl hodiny v troubě. Přežil i ten mráz. A možná, že si s ním i někam zavolám, respektive zavolám na ten telefon, abych zjistil, jestli funguje nějaké vyzvánění nebo ten GSM modul. Takže vytočím. Tak a teď uvidíme, jestli začne Emporia aspoň vyzvánět nebo něco jiného. Takže, jak je vidět, tak ten telefon snad normálně funguje, akorát, že na tom displeji není skoro vůbec nic vidět, protože ty bublinky to trošku znesnadňují. Takže tato Emporie se zdá být trošku nesmrtelná. Ještě jsem ji chtěl vložit do vodní lázně, abych ji pořádně vykoupal, ale jelikož se ta konstrukce celá tak nějak rozestoupila a natáhla, tak si myslím, že tam by už nevydržela ani pár desítek sekund, než by do ní zatekla voda a přestala fungovat. Takže děkuji za pozornost.